Dámy a pánové, já vás zdravím, mé jméno je Kalmandor a vítám vás u dalšího dílu z Let's Playe ze hry Kerbal Space Program. No a dneska to bude takový trošičku, asi ne úplně tak záživný, no i když jak se to vezme, ne, dělám si srandu, bude to záživný. Budeme totiž dělat jednu takovou celkem dost zásadní věc, protože já když si najedu tady do researche. Omlouvám se, jen tak mimochodem, omlouvám se za to, jak mluvím, ale jsem teďka po zubařském zákroku, takže se mi mluví trošičku hůř. Mám ještě tak trošičku zdřevěnělou hubu, takže předem se omlouvám, děkuju za pochopení. Tak, abych se dostal teďka k jádru pudla. Jelikož máme vyzkoumáno všechno, co jsme mohli mít vyzkoumanýho, tak nám zbývá prakticky už jenom upgradeovat research center. No a v tom je takovej trošičku problém, protože na to potřebuju 1 690 000 kreditů a mám 679 000 kreditů. Takže my potřebujeme někde vydělat něco kolem 1 000 000 něco, aby jsme si to mohli upgradeovat na úplně tu nejvyšší verzi a povodemikat si další věci, které budeme potřebovat. A první určitě věcí, kterou budeme potřebovat, tak to je Advanced Science Tech, která nám dovolí samozřejmě těžit a zpracovávat vlastně paliva a další různý materiály přidaný z módu. Což je teďka momentálně asi jedna z těch nejdůležitějších věcí, které já budu potřebovat. Mám na to samozřejmě schovaný výzkum, takže vlastně potřebuju... potřebuju 2000 potřebuju vědy na to, abych mohl teda odemknout tohle anebo eventuálně 1500 a budeme mít prakticky co se týká těžby úplně všechno, což by mohlo být celkem v pohodě, ale já budu potřebovat to very heavy rocketry a ten hypersonic flight ten budu potřebovat taky 100%. No a na SSTOčka si ještě budeme muset teda chvíli počkat. Uvidíme, nějak to vymyslíme, třeba ještě někde získáme nějaký dostatek vědy. Každopádně, já jsem se trošičku připravoval, takže prakticky jedna z těch věcí, kterou budeme dneska plnit, tak ta se nám vyloženě hodí do foroty, protože jak když si to tady otevřu, ty kontrakty, tak je tady jeden takovej dodatek, že máme postavit novou základnu na povrchu Moonu. Má mít. Má to být základna, která bude podporovat až 10 kerbalů. Což máme. To je 4, 4 a 2. To je u mě 10. Tak, máme mít dva piloty na základně. Dva piloty tam máme. Takže to je v pohodě. Research Lab máme. Nebo spíš budeme mít. Tak, stabilita na 10 sekund, jasně v pohodě a přistát na měsíci. Já v tom problém nevidím. Tahle ta hračička váží 15, skoro 16 tun, takže to by nemusel být problém. To, co jsme posílali minule, to bylo teda mnohem těžší. A taky jsme to nějak zvládli. Takže já bych to viděl asi tak, že následovně. A že se přesunu teda, switchnu editory. Tak, a teď bychom měli teda udělat jednu takovou věc, já si to nechám takhle. A první věcí bude ta, že si postavíme teďka trošičku v rychlosti takovej Skycrane, na který už jsme teda zvyklí. Takže já to teďka střihnu, postavím si to a hned se zase ozvu. Tak jo, základnu mám připevněnou. K něčemu takovému dle prostě je to strašně jednoduchá věc, akorát ještě přidám jednu takovou maličkost, ne, antény chci. Tak, úplně obyčejný antény, bude mi vlastně stačit úplně jedna, já tam dám teda radši pro zichr dvě.
který budou trčet tadyhle takhle z boku, tak to je úplně ideální. No a poslední, co teďka potřebujeme, tak vlastně to otočíme vzduru nohama. Dáme to asi nějak takhle. A teďka postavíme Skycrane, který nám to teda vynese teď momentálně už na orbitu Kerbinu. Což je vlastně úplná maličkost. My budeme potřebovat modul, který nám to hodí k Moonu. A modul, který potom vlastně udělá orbitu a přistane, je vlastně tohleto. Což vlastně můžeme rozebrat, protože na to potřebujeme kontejnery na materiál kity, který teda tady máme momentálně, takže my tam budeme moct rozebrat prakticky všechno, co tam vůbec nepotřebujeme. Taková menší likvidační show. A to by mělo být prakticky celkem v klidu. Tak, teď tam připojím teda tohleto, krásně to na sebe navazuje. Jen tak mimochodem, tak šup. Šup.
Tak jo, lidi, teď jste mohli vidět takový pěkný sestřih, kdy jsem přistával s tady tímhletím vědecko-úložným, nevím jak to nazvat, prostě s tímhletím modulem na povrchu měsíce. Tenhle ten modul, dal jsem si na něm celkem záležet. Takže je prakticky vybavený solárníma panelama, anténou, jen takovou obyčejnou, aby se neřeklo. A potom tady, co je takový zajímavý, s čím jsem si teda jako poměrně docela dost vyhrál, tak z boku na tom vědeckém modulu se nacházejí na každé straně čtyři tyhle ty nádrže, tyhle ty bagety. Na každý té bagetě je udělaný takovejhle ventil, použil jsem na to Tweak Scale mod, abych si to mohl zmenšit. A jako za mě to takhle vypadá úplně bombasticky. A u každý dvojice těchto těch baget je jeden tenhle ten, jakže se to jmenuje? Jo, fuel cell. Jeden tenhle ten fuel cell, takže prakticky to zpracovává to palivo, který je v těch bagetách a připracovává ho na energii. Hezký u těch fuel cellů je to, že když fungují solární panely, tak ty fuel cely se vypínají samostatně. Nemusíte to dělat ručně, protože můžete mít furt zapnutý. A přes noc, když vlastně je tady nějaký odběr a tak podobně, tak se sami zapínají. Jo? Takže když nemají vlastně odběr solární panely, tak si zapnou ty fuel cely, což je úplná superová věc. Už jsem to takhle jako zkoumal hodněkrát a fakt to takhle funguje. Je to prakticky jako když přes den jedete na solární energii a přes noci prostě zapnete centrálu. Takže asi nějak takovýmhle způsobem to funguje. No a jinak samozřejmě v těchto těch hitchikrech se dají zapnout habitaty, což je taky dodaný vlastně tím life support systém modem. Takže super. No a podmínkou bylo, aby byli na té stanici dva piloti, takže jsem tam narval Jebediah, který byl momentálně v roveru. A Dedorf, která byla v původní modulu. No a tím pádem máme splněno a máme celkem slušně vyděláno. Teďka momentálně máme 842 732 kreditů a nějak a koukám 2141 vědy. Já jsem nad tím trošičku přemýšlel a ještě bych chtěl splnit jednu takovou malou misičku. Nevím teda za kolik bude, ale mělo by to být momentíček. Jo, za prvé, potřeboval bych přistát na měsíci s nádrží. S jejíž pomocí bychom teda měli doplnit tady turistickou třídu. Turistickou loď, s kterou jsem teda, nevím, jestli jsem ten sestřih teda jako do videa dával nebo ne, ale pro jistotu vám řeknu, co se dělo. Dělo se to, že jsem vlastně letěl s turistama na Minmus, tam jsem teda přistál. Potom jsem zase odstartoval z Minmusu, letěl jsem přímo z Minmusu na Moon a přistál jsem vlastně tady hnedka za naší základnou. Takže asi tak. No a po návratu bychom měli dostat ještě nějakých 400 nebo 500 tisíc kreditů jenom za to, že vlastně jakoby jejich mise byla úplná a kompletní i s návratem, takže nějakých těch pár stovek bych do toho ještě asi zainvestoval teďka momentálně a jenom bych tady sem dosednul vyloženě jenom s nějakým doplněním paliva a pak bych to asi nejspíš rozebral a nacpal to právě do těchto těch kontejnerů na material kity. Koukám, že se nám to tady docela naplnilo, takže já bych ještě teďka v následujícím timelapsu nejspíš buď to vystřihnu, anebo nevím, tak bych chtěl s Jebediah ještě rozložit teda tyhle ty zahrádky
Na což budeme teda potřebovat dva vědce. A jelikož tady máme jenom jednoho, tak sem ještě jednoho budeme muset poslat. No bude to takový trošičku komplexnější, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. No a potom tady mám ještě jednu misi a tu bych chtěl taky splnit a to je poslat orbitální stanici na Minmus akorát s tím, že bych tam poslal jenom něco takového v celku jednoduchého, co nám tu misi splní. A potom to vrátíme zase zpátky na Kerbin a budeme se snažit s tím přistát co nejblíž ke Kerbal Space Centru, aby jsme z toho vymlátili co nejvíc kreditů zase zpátky. Takže taková úplně fuel reusable mission za pár švestek, takže asi tak nějak. No a já už to nebudu dlouho okecávat, asi jsem teďka momentálně nastínil všechno, co jsem chtěl. Jinak teda do budoucna, až si upgradeujeme vlastně, na to vlastně sbíráme ty kredity, že jo? Takže až si upgradeujeme Research Center, tak si vyzkoumáme teda tu těžbu a tu pokročilou těžbu, protože na to máme vědy dost. A pošleme sem těžební soupravu, která by nám tady teda měla fungovat tím způsobem, že nám tady bude těžit a rafinovat ore na liquid fuel a oxidizer a budeme chtít vyrábět samozřejmě i monopropelant, takže by tady měly být, buď by tady měla být budova, velká rafinérie pozemní, anebo by tady mohla být nějaký ten nějaká ta mobilní rafinérka nebo něco takového, uvidíme ještě. Každopádně z minulý série už jsme se taky trošičku poučili. No a já si teďka asi dáme si ještě jeden timelapsíček. Odpálíme prakticky jenom tu orbitální stanici na Minmus. A já bych se ještě kouknul, co máme tedy jako k dispozici za další mise. No a tak jako, když na to teďka tak jako koukám, jo, tak ono to teda není nic moc, no, sice bychom z toho teda něco málo vydělali, ale to jsou všechno tyhle ty temperature jako, jo, na podlaze. Na podlaze, ne, na podlaze, ne, na povrchu. No, nic moc, jako no. On the surface at alpha, beta, gamma site. Tady to je na Kerbinu. To jsou úplně zanedbatelný prachy. Nemluvě o tom, že to je vždycky na druhé straně planety, že jo? Ono, než tam doletíte, tak to trvá třeba půl hodiny. Což se mi teda jako fakt nechce. A tady to je nad. Jasně, no, tak jako, no, tak nějaký kredity by z toho byly. No, nevím, tohle to se mi moc jako nezamlouvá. To si asi počkáme teda jako na nějaký lepší úkoly. A já když se podívám vlastně do TrekX, No a já když se podívám do Tracking Station, tak to tady vidím. Tady jsou nějaký tyhle ty, no jasně, nad a nad. No, počkej, to je blbost, ne? Nad. Above. Jasný. Below, jasný. To je tohleto a co se týká monu, tak to mělo být na povrchu. On the surface. Not on the surface, jasně. Tak to je jedno z těchto těch. Já mám něco teda už přijatýho, jako jo, takže na tom měsíci budeme plnit poměrně docela dost věcí, jo. Tohle to je nad, pod 11, to je v pohodě, taky pod 11, taky pod 11, pod 10, pod 9, pod 10, nad 9 a tady to je na tom povrchu.
Jako ono by nebyl problém tam přistát jako s nějakou raketou s roverem, jo, ale teďka záleží na tom jako... Záleží na tom jako jestli... jestli se mi to vyplatí, jo, co se týká jakoby těch financí, co do toho vrazím, takže asi tak nějak. No nevím, popřemýšlím nad tím, uvidím co s tím, každopádně jako nějakou misi s tím, že bychom se eventuálně se vším všudy vrátili, to by bylo asi poměrně docela náročný. Nevím, nevím. Těžko říct, uvidím. Každopádně, proč jsem v Trekking Stationu, tak za prvý jsem se chtěl kouknout, co to tady vlastně jako jsme měli za mise, a za druhý jsem se chtěl podívat, jak to tady vlastně vůbec vypadá. Takže, věci, které máme teda, který mám v plánu do budoucna, tak zlikvidovat tenhle ten relay systém, který je okolo Moonu, protože ten je teda absolutně k ničemu. Za prvý, každý ten satelit má úplně jinou dráhu, takže jako letějí prostě ve třech různých dráhách, tady to je dokonce vidět. Takže jeden druhý předbíhá, dohání a tak podobně. Tohle to je celkem v klidu, to bych chtěl možná jenom trošičku srovnat. To by bylo celkem jako OK, jako to o tom žádná. Co se týká Minmusu, tak na Minmusu máme něco podobného. Tady jsou teda taky úplně brutálně rozhozený, takže ty bychom asi taky nejspíš zlikvidovali, udělali bychom tam teda jako taky mnohem něco lepšího a každopádně co se týká Minmusu, tak tam by mělo být hlavně orbitální stanice, která by měla obíhat teda na hodně vysoké orbitě, což je plus minus teda nějaká ta altituda, jakože těch 500 až milion. Takže asi tak nějak. Zlikvidoval jsem prakticky úplně všechny debrisy, co jsem tady měl. Takže veškerý bordel jsem smazal. Hra jede o to plynulejc. To za prvé. Za druhé veškerý mine boostery, který jsem vlastně odpaloval tak co jakoby obíhali okolo Kerbinu. Tak teď jsem teda nechtíc jako nakliknul orbitální stanici, což vůbec nevadí, teda okolo ní se to ale brutálně seká. Je to poměrně docela složitá konstrukce, veliká a co mě docela tankuje, tak to, jak se nám to tady takhle rozsekalo. Jako ono to drží při sobě, jo, ale prostě nevím. Já jsem to pospojoval vlastně za pomocí toho módu. A takhle se to rosto, takhle se to rozblemclo. Což mě tak jako trošičku nabádá k tomu, že bych tu stanici asi kompletně celou zlikvidoval a prostě bych ji asi sem poslal znova novou, anebo bych to rozebral až tady ten předek bych rozebral až vlastně tadyhle po tenhle ten monopropelant. Za pomoci tady našeho milého inženýra Billa bych tady připojil do Kingport a všechno od tohohle toho prostě monopropelantového tanku bych sem poslal znova nový. Protože tohle to je strašný, vůbec se mi to nelíbí. Jinak jako stanice jako taková je stabilní, funguje dobře, není s ní žádný problém teďka momentálně, až teda na tohleto, no. To se tady docela jako rozgličovalo. Nebo nevím, jak to jinak nazvat. Takže to je celkem na prd. Jinak, orbitální stanice vydělává celkem hodně vědy. Už, no teďka jsem chvíli hrál zase a už je tam zase 15 vědy, protože jako denně to tam prostě plivne 10 jednotek, takže to je úplná bomba. Teďka mi tak trošičku vypadlo, jako co jsem chtěl asi říct, ale to bylo asi ohledně té orbitální stanice, takže tu budeme asi nejspíš opravovat. A já už bych to asi dál nevokecával, neprotahoval a pustil bych se teda do té minimise, vyděláme ještě teda nějaký ty kredity a do příštího dílu už si udělám prakticky ten zbytek. Vydělám, co budu moct, v příštím díle hnedka na začátku si upgradeujeme teda
ten research center. Odemkneme si, co budeme potřebovat a pošleme teda nějaký ten těžební aparátus na Moon. Takže já se teďka do toho půjdu pustit. Užijte si timelapse a já jdu na to. We'll be right back.
Tak jo lidi, teď jste ještě mohli vidět pár misí, který jsem teda jakoby splnil, abych vydělal dostatek kreditů. Za prvý jsem teda udělal tu orbitální stanici okolo Minmusu, to jste se mohli kouknout, jak jsem se i z ní i vrátil. A pak jsem tam měl misi na orbitální stanici okolo Kerbinu, takže jsem toho taky využil. No a potom jsem tady ještě splnil nějaký malý misičky, jen tak jako v okrajově vzal jsem prakticky větší turistickou loď, nacpal jsem do ní pár turistů a ještě jsem tady s nima oblítal vlastně Minmus a Moon. Teďka momentálně to zase opět sedí na Moonu, protože jsem to špatně trošičku jsem tam špatně trefil jeden manévr a to mi si zralo polovinu Delta V, který jsem potřeboval na ten návrat z Moonu zpátky na Kerbin, takže asi tak nějak. No a máme skoro 2 miliony kreditů, což nám prakticky stačí na to, aby jsme si takhle krásně upgradeovali Research Center. Zbylo nám 268 tisíc, to je úplně v pohodě a teď bychom měli mít otevřený všechny ty poslední týry. Ano, přesně tak, všechno je otevřený. Takže my si tady můžeme poodemykat prakticky co chceme, takže very heavy rocketry 100%, ale já bych se úplně nejspíš nejdřív pustil do Advanced Science Tech, protože tady máme Convert Outrony, máme tady nějaký ty vrtáky a tak podobně. Takže 550 šup. Tak, tady máme velký tanky, pak tady máme vlastně tyhle narrow band scanner, což jsou jakoby hodně dobrý věci, takže za tisícovku a máme 600. A teď co s nima? Já bych to viděl, hypersonic flight, no, anebo very heavy rockety. Já bych to viděl zatím asi na hypersonic flight asi nejspíš. Experimentální aerodynamiku fakt nepotřebujeme. Advanced Motors. No, každopádně. Chce to 550, tohle to chce. Taky 550, tak nejdřív si teda odemkneme tohleto, no. Asi nejspíš bych to tak viděl, takže Research 550, bylo nám 78, já se ještě v rychlosti kouknu na orbitální stanici. Tak jo, a tady uběhnul taky nějaký ten časek, takže abych se kouknul, kolik tady máme, 435,9, ty kráso. No tak to pojď, no, Transmis Science, kolik tam ještě zbývá? 579 dat. A dáváme to
9 science za den, no tak to je sakra masakr. 433, to je to samý úplně, takže taky transmit science, ty krásu, krásný. A mám takový dojem, že jsme si splnili jednu misičku, ono to chtělo tady nějaký... to vidím, si to uvidím někde. Odeslat data z orbitu Kerbinu, jestli se nepletu. No, tady vidíte ty, už to mají prakticky splněný, akorát se dějí na měsíci, takže já si tam zase pošlu nějakou tu loď. No, nevím, nevidím to. Nějakou tu loď, s kterou jim doplním palivo, aby se mohli v klidu vrátit. Já si tam tu loď potom rozeberu, že jo, protože tam se mi to bude vyloženě hodit. No, tady to vidíte, jo. Build a new orbital station around Minmus, build a new orbital station around Kerbin. A pak tady jedu ty turisty prostě až do konce. Takže asi tak nějak. Sorry baby, ne. Tak, contract complete. Science data from space around Kerbin 18 700. Pár korunek navíc, to se taky vždycky hodí. Tak. No a pro dnešek to ode mě bude asi všechno, dámy a pánové. Já jsem nahrával poměrně docela dlouho. Bohužel tohleto video jsem nestihnul vydat v minulou sobotu, takže vyšlo až tuhletu sobotu, za to se strašně moc omlouvám, fakt jsem neměl čas. Byli jsme na dovolený, fakt nedostal jsem se k natáčení, k ničemu. Měl jsem docela co dělat, no. Každopádně v pondělí vyjde další tutoriál. Prakticky jste viděli, v pondělí jste prakticky viděli těžební loď ve stylu Spacebug a právě příští týden, teďka po neděli, v pondělí, tak vyjde další video a to na mobilní rafinérii. A samozřejmě ve středu Astroneer, v sobotu klasicky zase Kerbal. Protože teďka už budu mít víc času, takže budu krásně stíhat, tak by to mělo být v pohodě. No a pak jde zase to další pondělí, by měl být další tutoriál. A to si postavíme takovou poměrně docela dost rozsáhlou větší baseku, kde bychom měli mít prakticky všechno, co budeme potřebovat na rafinaci a zpracování různých materiálů. Takže od skladiště, po rafinérie, po nějaký ty chemičky a tak podobně. Takže to bude taky hodně zajímavý a budeme tam vyrábět, začneme takovým menším množstvím, ale budeme tam vyrábět prakticky mašinery, materiálky ty a chtěl bych tam ještě jednu fabriku na fertilizer. Takže asi takhle nějak. To budeme taky dělat právě v tom tutoriálu a prakticky všechno se pomalu a jistě objeví v Let's Play, protože jelikož máme teďka odemčený ty poslední týry, co se týká vědy, tak si můžeme udělat úplně co chceme. Takže hnedka na začátku příštího dílu odemkneme ještě co potřebujeme a to jsou ty heavy tracking, nevím teď, jak se to úplně přesně jmenuje. A hnedka se pustíme teda do nějakého toho postupného do osidlování měsíce. Takže já vám strašně moc děkuju za shlídnutí, pokud se vám video líbilo, prosím zanechte like, budu za něj strašně moc rád. Nezapomeňte si dát odběr. No a mějte se blaze. Čus!